Václav Vojíř je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Václav Vojíř, skoro se mi chce říct, každý ví, protože vy patříte k takové té první barmanské lize už spoustu let. Děláte to práci... Čtvrtstoletí, no to je tak akorát, pane Vojíři. A jste majitel populárního pražského Baxis baru. Ano. Jak pak vás zasáhla krize? Tak mentálně moc ne, snažíme se pořád držet na pozitivní vlně, ale ekonomicky dramaticky, to říkám na rovinu. Dramaticky, jo. Dramaticky, no, v tom smyslu, že ten noční život zkrátka, do kterého my spadáme s tím koktejlovým barem, byť se snažíme tu naší práci dělat trošku jinak, než je pejorativní pojem jako noční život, kluby, bary. My se skutečně naší prací snažíme zkulturňovat konzumaci alkoholu a nahrazovat kvantitu konzumace její kvalitou. To je to poselství, které jako v tom baru děláme. Tak přesto patříme do té skupiny toho nočního života a tak trošku jako trpíme tím, že zkrátka pokud nějaká uzávěra, pokud nějaká restrikce, ať už toho nočního života nebo konzumace alkoholu, tak nás dopadá jako první. Takže tak, jak pro restaurace nebylo důležité to, že, nebo až tak důležité, že se zkracovaly provozní doby, tak pro nás to bylo fatální. Máte obavu, že ta vaše branže může být teď po těch několika měsících s covidem tak zasažená, že ta nejvyšší barmanská liga, a podotkněme, že vás je několik, že tím odborníkem nejste jenom vy, ještě třeba znám pana Tretra, to přijmete? Znáte. No, ano, přijímám. Tak, že je to ohroženo, protože vlastně vy jste závislí na zahraničních turistech, určitě ne. Jak který podnik? Naštěstí my jsme se v Baxis baru nikdy na zahraničního turistu neorientovali. Dělá nám takový ten doplněk, říkám 15-20% návštěvnosti, což samozřejmě je taky znát v době, kdy turista přestane do Prahy jezdit, ale naštěstí jsme se od prvního dne neorientovali na turismus a výhradně jsme se vždycky snažili orientovat na českého zákazníka, na stálého hosta. Tak to byla určitá výhoda třeba v letním období, které přišlo po té první uzávěře, kdy ti naši hosti nás nesmírně podrželi a chodili a dopřávali si a jak si nahrazovali ten jarní půst v tomhle. Na druhou stranu, abych se vrátil k vaší otázce, ano, ten segment je jako zásadně a dramaticky ohrožen v tuhle chvíli, protože, jak jsem říkal, ty újmy dostává jako první, ať už z toho turismu, nebo z těch dřívějších uzávěr provozních hodin, tak samozřejmě i v tom povědomí toho nočního života, protože jsme a byli jsme ze stran médií neustále masírováni tím, jak to noční prostředí je vlastně zhouba, jak je to, kde se jako veškeré zlo rodí, toho byly plný noviny, zvláště potom mejdanu v Techtle Mechtle, který zná už i moje maminka, která jako nebyla asi v životě v žádném baru, tak přesně ví, co je Techtle Mechtle a kde to je. Takže jako PR-ově dobrý, ale zkrátka ty bary jako dostaly strašně na zadek. Na druhou stranu jedním dechem dodávám, že komu to vadí. My jsme zkrátka zbytný segment. Jako, byť, jak jsem říkal, se snažíme dělat to nejlepší s tím, co děláme a myslím si, že jak v rámci České republiky, tak i ve světě. Má to naše řemeslo barmanský vysoký kredit a vysokou popularitu, protože naši lidi se prosazují i ve světě velmi dobře. Tak přesto všechno je nutný dodat, že zkrátka noční život a bary a konzumace alkoholu je zbytný segment a mnozí se bez toho obejdou, tedy žádný velký žehrání ve společnosti určitě kvůli tomu nebude. Pane Vojíři, pojďme si ještě velmi krátce, jenom v pár větách vysvětlit, kdo to je a není barman, protože já začínám mít pocit, že v tomto není úplně jasno, protože on je barman každý svým způsobem, koho postavím za něco, co vypadá jako barový pult a on tam prodává sodovky nebo leští skleničky. A tím to nějak nesnižuji, protože to je práce jako každá jiná. Ale kdo to je, o kom mohu říct s klidným srdcem, že je barman? My upřímně řečeno nemáme žádnou přesnou definici toho, jak vypadá barman, nebo máme určitou představu o tom, jak vypadá barman, který pracuje u nás. Ale gastronomie má strašně široký rozpětí v kvalitě i v tom, co nabízí. A já se jako neskromně považuji za to, že patříme
na tu špičku, na tu, jsme takovou tou třešničkou na dortu toho, že skutečně nemáme barmany, kterým ta práce zbyla, kteří to dělají z jakési nouze, nebo to dělají při studiu na vysoké škole, ale máme barmany, kteří jsou jako vysoce kvalifikovaní řemeslníci, kteří tomu obětovali kus života, kteří se neustále dovzdělávají, kteří sledují světové trendy, kteří se snaží znát historii jakýkoliv suroviny a dokážou s tím pracovat a dokážou to prodat.